Jak vytvářet nové položky? Řekněme, že potřebuji vytvořit novou osobu. Způsob vytváření nových položek jsme si ukázali před chvílí. V projektu, kde chci mít osobu, vytvořím nový dokument a vyplním potřebné položky. Formulář vypadá složitě, ale většinou vám bude stačit, pokud vyplníte údaje na kartě základní. Záměrně vyplním položku s názvem, který už v databázi je. Petr Bravenec, klávesovou skladkou Ctrl+Enter dokument uložím. Už na první pohled je vidět, že databáze obsahuje dvě stejné položky. Nebudou se hádat? Náhled nám ukazuje, že obě položky jsou různé. Aby se to nepletlo, nově vytvořenou položku si přejmenuji. Petr Bravenec, druhý. Teď už není pochyb, obě položky jsou různé. Řekněme, že chci, aby se osoba jménem Petr Bravenec II. Zúčastnila i dalšího projektu. Myší tedy vezmu osobu Petr Bravenec II. A přemístím ji do dalšího projektu. Dostanu na výběr ze 3 akcí. Přesun, to je jasné. Tady to zmizí a zde se to objeví. Překopírovat link. Co to znamená? Vyzkoušíme. Ve stromu mám nyní dvě různé osoby pojmenované Petr Bravenec II. Jsou skutečně různé, jako v předchozím případě? Zkusíme jednu z položek opravit. Změníme jméno na Petr Bravenec III. Co se stalo? Změnily se položky na obou místech. Překopírováním linku jsme nevytvořili nový objekt, ale jen novou vazbu mezi projektem a osobou. Jak to vypadá v seznamu osob? Bez vazby na strom. Osoby. Nahoře. Tady vidíme, že Petr Bravenec III. Existuje skutečně jen jednou, ale je připojený ke 2 různým projektům. Moje projekty a Deco distribuovaný CRM systém. Zpět na strom projektu. Co se stane, když při přesouvání myší zvolím vytvořit nový dokument? Vyzkoušíme. Petr Bravenec je zde nyní 3krát. Opravím teď původní osobu zpět na Petr Bravenec II., aby se nám to nepletlo. Uvidíme, co se změní. Vidíte? Původní dokument byl opravený na obou místech, na kopii osoby to nemá žádný vliv. Když se podíváte do seznamu osob, uvidíte, že jsme v databázi skutečně vytvořili novou osobu. Petr Bravenec II. A Petr Bravenec III. Organizace dat má velký vliv na mazání položek. V kontextovém menu najdete 2 různé volby. Smazat položku a odstranit položku ze seznamu. Odstraněním položky ze seznamu zrušíte pouze vazbu mezi projektem a osobou. Pokud zvolíte smazat položku, zmizí taková osoba ze všech projektů, ve kterých se nachází. Při skutečném mazání se aplikace Deco ptá, jestli chcete smazat i propojené položky. U osob se jedná například o poznámky či úkoly, u projektu je to kompletní obsah projektu, včetně osob, firem, poznámek a podobně. Pojďme to vyzkoušet. Smažeme Petr Bravenec II. Odstranit položku ze seznamu a Petr Bravenec II. Nám tady zůstal a odtud zmizel. Teď dáme smazat položku a ptá se mě to, jestli chci smazat i propojené dokumenty. Chci smazat tento dokument? Ano. Jak to vypadá v osobách? Obnovit. Zůstává mi zde pouze Petr Bravenec III. Pokud dám odstranit ze seznamu položku, která není v žádném jiném seznamu, přesune se mi taková položka do hlavního projektu, do projektu nejvyšší úrovně. Pokud se pokusím odstranit položku odtud, nabídne se mi skutečné smazání této položky. Chcete smazat dokument? Ano. Jak to vypadá v osobách?
Obnovit. Petr Bravenec II. Není Petr Bravenec III. Neexistují.